Tak jo, takže ahoj a vítám vás u nového videa a dneska si ukážem takový mod. Tady ho máme, takový hezký. Five Nights Freddy nebo nějak tak. Já jsem se na to nedíval, ani o tom moc nevím. Dívejte, ten je hezký. Já vám je všichni ukážu, já je mám na spav. Jiný, dívejte. Ta animace úplně boží. Mám jenom 10 minut, takže mu... A jsem ještě nachlazený. Takže to je blbý, ale stejně natočím něco. Dívejte. Takový úplně libově animace. Tady jsem měl čestu se všemi věcmi. Já jsem něco vyhodil. Měl balun. Dívejte, jsou hezcí. Balun. Je úplně líbí. Když do nich... Když je budu mlátit, tak jsou bílí. Ale mohli by zabíjet i v kreativu. Jako House Dragon. Nebo nějak tak. Ale jsou hezcí hodně. Já se tím ani nemůžu přiblížit. Dívejte. A ten obličej úplně. A mně se hodně líbí. Foxy. Pojď sem, ukáž se. Až se divákům. Domácí mazlíček, Foxy. Hezky, úplně hezky animovaný. Nejsou tady ještě další animace, například, že by něco dělali. Ale jsou hodně hezky. To je Freddy Boy. Ne, Horror Freddy, jo. On tam má tři obličeje, nějaký na sobě namalil. Už si jsou hodně hezcí. Tak. Já vám ukážu další. Tady ten balón a Freddy. A ještě tady mám něco. Víte, save me. Jakože dám si game od 0. Budu k němu a dám do chatu a dívejte co. Co to je to? To je úplně. Dívejte, oh god. A dívejte. To je po mně. Bum. Je to libový. To mám těžkost na Miru milovnu. Protože... Tak. Protože oni jsou takový opravdový. Mě zajímá, jestli ten balon mě zabije. Asi jo, co? On vypadá tak docela dobře. Jo, zabije! Ha, hajzle! Zabil mě. Bum. No jsem to prostě... Je to prostě hodně dobrý mod, který bude v popisku, to víte. Tady pár jich zmizelo. Tam zmizeli. Já vám je tady rychle spawnu. Koile, Freddy, Bonnie, Foxy, Cody, Bonnie Toy, Chica, Mangle. To ještě něco. Jo, tohle jsem nevzal. Viderborn. Jo, tohle jsme viděli na začátku. Tak jsou hodně hezcí. A doufám, že se vám líbí, abych mohl udělat bludiště, kam bych je nastavil. A musel bych od nich utíkat. Jak byste to chtěli vy. Mám ještě 5 minut. To prostě je hodně hezcí, no. Ty animace. Nějak oddalujou od sebe. Ale když budu v... jsem v kreativu, když budu v normálním režimu přežití, tak mě zabijou. Tak jo, doufám, že se vám líbily. Za 20 lajků udělám bludiště a jestli se vám moc líbil, dejte mu like a jestli chcete i odběr. A s vámi byl Azair a čau čau. Loučí se s váma i oni. Tak jo. A ještě jestli bylo 20 lajků, tak udělám ještě další jako další obzor modu. Například dvojku, trojku, jako
hodně dobrý mody vám budu ukazovat. Tak jo, čau čau, 20 lajků.